místy, a to hlavně na severu a severovýchodě našeho území. Teploty stoupají maximálně na 0 až plus 4 stupně a na jihu Moravě ujedinou. To je slepej? Ze zprávy to všechno, teď už startuje. Když ti někde ukážu, že já nikde, nikde nevidím policajty. Jo, tam. To bys správně neměl mít, že? Tady tohle. Můžeš to mít? Co zmrdí, co je to mají to? Kdo není vůbec policijní auto?